Sokolovský městský dům kultury postupně prochází kompletní rekonstrukcí. Po částech dostává jedna z dominant města nejen nový vzhled, který se přibližuje historické podobě, ale také řadu technických vylepšení. Nedávno byla dokončena výměna osvětlení na hlavním sále a přibylo kvalitnější ozvučení a světelný park. Vrátili jsme původní podobu balkonů, vrátili jsme z velkému sálu jeho barvu, která byla, a snažili jsme se vrátit i nějaké takové ty drobnosti a věci, co tady byly dříve. Samozřejmě, že to není tak, jak to vypadalo úplně v roce 1925, ale snažili jsme se o co nejvěrnější podobu, protože tady třeba na stěně u jeviště byly úplně jiný obrazy, ale to bychom asi nezaplatili, kdybychom tady měli někde sehnat kopii toho. Takže jsme se rozhodli, že jsme sem dali takovouhle grafiku, a ta grafika je taky od velmi známého umělce. Na hlavním sále září novotou i dveře na straně vchodu ze schodiště. Do foaje naopak vedou původní nevzhledné boční dveře, které po sezóně přijdou na výměnu za 1,1 milionu korun bez DPH. Teď proběhlo výběrové řízení, máme firmu, která vyhrála, a v březnu, na konci března, na začátku dubna by se měly začít měnit. Já jsem za to strašně vděčný odboru rozvoje města a městu samotnému, že nám na to dalo peníze a že to takhle pěkně připravili, udělali, a my teď už zase se potom postaráme o to, aby to dobře dopadlo tady. Takže opravdu ta spolupráce mezi městem a Městským domem kultury je parádní a já moc za to moc děkuju. A na příští rok by rádi v Městském domě kultury zrekonstruovali hlavní vchod do budovy. To až opravíme, tak si myslím, že potom Městský dům kultury, čili Horňák, má příští rok 95. narozeniny a že si ten nový vstup zaslouží, že to bude vlastně taková jakoby nová fasáda domu, a můžeme tím důstojněji oslavit tady ty narozeniny, protože pro mnoho z nás je Městský dům kultury nejdominantnější budova ve městě. Kromě viditelných změn na veřejně přístupných místech se v budově opravují i prostory v zázemí. Když jsme tady teď dodělali ten velký sál, tak si své pomocí teď opravujeme i šatny pro umělce nebo pro účinkující, protože ty šatny byly 60 let staré, vybavení 60 let staré, a myslím si, že když pak přijel nějaký umělec a šel si sednout k nám do šatny nebo se podíval k nám do šatny, tak chvíli přemýšlel, kde je, protože když by se pak podíval na ten krásný nový sál, tak by asi omdlel. Tak jsme se pustili do oprav a to není vidět, ale opraven to taky, takže my budeme mít v podstatě celý velký sál, včetně zázemí, opraven. Prvním plesem v novém byl o uplynulém víkendu ples Městského domu kultury, plesová sezóna pak pokračuje v polovině prosince gymnazisty a poběží až do poloviny března, kdy je v plánu ples policie. Akce Městského domu kultury se neodehrávají jen v prostorách Horňáku. Chystáme tak jako už čtvrtým rokem 4 adventy venku, 4 adventy v klášterním kostele, a průvod čertů samozřejmě, a pak 25. prosince potom tam budeme mít ještě takový vánoční koncert, aby ti, co jsou sami 25., aby nebyli sami, aby mohli být i ve společnosti jiných lidí. Veškeré informace o programu Hornického domu najdete na stránkách www.mdksokolov.cz.